Vítáme vás v Kolíně Sendražicích. Nacházíme se na Řepařské drážce. Vítáme vás u dnešního videa. Ráno jsme vstali, dali jsme si snídaní a kam jsme jeli, Kubo? Do Kolína. No, ale přesně kam? Do Sendražic. Ano, a v Sendražicích jsme jeli čím? Vláčkem. Jo, byla to taková úzkokolejka, malá mašinka a takový vláčky a tam jsme seděli a jeli jsme kam? To už si nepamatuješ, to už viď? Bůchory nebo jestli... Bůchory, ano. Tak jsme jeli do Bůchor. Dneska jela lokomotiva, která byla poháněna čím? Dieslem. Přesně tak, dieslem. A příští týden, kdybychom tam jeli, tak bude? Parní, přesně tak. Takže tam jezdí i parní lokomotivy. Přesně za týden, 13.6. v sobotu, bude jezdit parní lokomotiva a bude zahájení sezóny na Řepařské drážce v Kolíně. Kubíčku, jak se ti to líbilo? No bylo to dobrý, bylo to docela zábavný. Jo. A určitě bych tam chtěl někdy vydat. Ještě. A tady, podívej, tady. To jsme hledali, tam byly otázky, to jsme hledali. No ale uhodli jsme úplně všechno. Jo, a za to jsme dostali dvě kartičky každý. Přesně jednu tak. Se smajlíkem. Ještě tak, se smajlíkem, přesně tak. Tady už vidíte trasu, kterou pojedeme. Jo, pojedeme kolem výrovny na písečný mlýn a vystoupíme... Bůchor. Přesně tak. A co je v Bůchorech? Tak to já nevím. Přece zámek. Jenomže jsme ho asi minuli, nevím. Po cestě se nám nějak ztratil. A byli tam jenom Vietnamci, kterým je zavřeno. No, ale v hospůdce u hřiště fotbalového. Bylo to všechno. Otevřeno. Takže a jsme si dali... Přesně tak. Matýsku. Mám to tam, ale bude slušet na tom YouTube.
nebude vystoupíme a znovu půjdeme zpátky. A už tady budeme zkoušet. Právě jsme měli možnost tady celou trasu projet. Určitě po Kubíčku můžeme doporučit, vy? Jo, doporučujem, aby tam prostě lidi jezdili, protože to je dobrý výlet a dobrý zážitek. Přesně tak, takže se na vás těšíme u dalšího dílu. Dnes jako videa, cestování a dávejte nám lajky. Ano lidi, a odběr. Děkujem.